Hokejové mistrovství světa můžete sledovat i na velkoplošné obrazovce ve vzdělávacím centru na Karmeli. Moderátor Pavel Petr si pravidelně zve zajímavé hosty. Zápas s Norskem tak v Boleslavi sledoval i manažer reprezentace České republiky ve sledge hokeji Tomáš Zelinka. V současné době na tom sledge hokej asi na úrovni, nebo dá se to porovnat s normálním hokejem, že to není úplně top. Patříme se samozřejmě mezi rozšířenou špičku, nicméně asi úplně na ty top pozice je těžký se dostat. Sledge hokej vládne Kanada a Amerika, daří se také Koreji či Itálii. Co já mám jako ze zkušenosti, tak podle mě to není ani o nějakém jako státu, ale o těch lidech, kteří se o to v tu danou dobu a v daném státě se o to starají. Pokud tam najdou dobrou partu a dokážou se nějakým způsobem prosadit, protože to úplně jako není jednoduchý začít se sportem handicapovaných v různých státech. Nicméně, když tam najdou nějakou tu správnou podporu, tak je to pak vidět. A to je přesně vidět v Koreji, kde mají obrovský a kvalitní podmínky pro sledge hokej, v Itálii. A myslím, že i my jsme patřili mezi takový jako lepší podmínky. Na druhou stranu je to vidět i na těch druhých státech, ten opačný pol, kdy je to třeba Polsko, Holandsko a Německo, kdy ty podmínky nejsou tak dobrý a je to vidět na jejich jako klesající tendenci. Vedle Tomáše Zelenky usedl hokejista BK Mladá Boleslav František Hrdinka. Sledovat mohl v akci i spoluhráče z Mladé Boleslavy Tomáše Hiku. S klukama v kabině hodně komunikuje, s Pavlem Musilem, s Radanem Lencem, ale i s náma a všichni mu to přejeme a myslím si, že zatím odvede dobrou práci, co ke čemu se dostal, tak myslím, že udělal výborně a doufám, že dneska mu dá ještě větší prostor. Také hokejisté Mladé Boleslavy už trénují před novou sezonou, i když s malou změnou. Začínáme ranníma tréninkama, tam jsme vždycky tak hodinu a půl. Přešli jsme na takovej ten liberecký styl, mají vlastního konečního trenéra a ten jim vlastně celou tu přípravu on připravuje. Není to od trenéru, co máme i na ledě. A každý pondělí a středy máme ještě dvou fázi, což znamená, že odpoledne máme tréninky, střelba a dovednosti. Oba hosté čekali těžké utkání, typovali ale 3 body. Naši ovšem získali pouze 2. Český tým porazil Norsko 1-0 po prodloužení.